Na výlet na Zběroch jsme vyrazili v časných ranních hodinách za husté mlhy. Po zastávce na pražském Chodově jsme naložili poslední účastníky zájezdu a pokračovali po dálnici na Berou. Posilnění živou vodou a fernetem cesta rychle ubíhala. Kdybyste nevěděli, co by dát k vám, to tímhle nikomu ho nemůžeš poradit ani. Strašně těžký. Nebo kdyby to bylo, a není, nebude to reklama, to aby se to nikdy nevyskýhalo potom. To by na... A i odtaď, aspoň po půl desátý mohli odjet, jo? Teda, abyste s tím počítali, co? Naše první zastávka byla na hradě Točník. Po vystoupání na hrad jsme si prohlédli příkop s medvědy. Zamčená brána nás nepotěšila. Asi po 5 minutách čekání nám slečna průvodkyně umožnila vstup na hrad. V podhradí nás pobavilo odpočívající prase a pokračovali jsme dál na Zběroch. Nazývá se také zámek Tří císařů. Většinu svých děl zde namaloval Alfons Mucha. Také zde pobývala Emma Destinová, naše známá operní pěvkyně. Část zámku se využívá jako hotel.
Po prohlídce následoval občerstvení u autobusu. Ale dej tam napít Petrovi taky, ať mám. Stáňa, to už je za pět mení. Vy jste šli. A naše další cesta vedla na hodinovou zastávku do Berouna. Co vás zajímá a nejpozději ve 2 hodiny odjezd. Kdo tady nebude, tak kašleme na hledání. A přes svatý Jan pod Skalou do příjemné restaurace v Dobřichovicích, kterou vlastní syn našeho kamaráda Honzy. Po dobrém obědě jsme se vydali na cestu domů. Naše poslední zastávka byla v restauraci u Sejku. Tam bylo nutné vyřešit jeden letitý spor o 2 kýble uhlí. Mezi dvěma kamarády, kteří jsou chvíli kamarádi, pak zase ne, no a nakonec se vždycky omluvějí. A proč jsou ty spory vlastně? Před lety ten... Nerušit! Je to pravda? Před lety jednému... Před lety jednému z nich přijel kamarád a bylo tak nějak sichravo a přece jenom na té chatě se nedalo to, tak tomu druhému si šel pro nějaký 2 kyblíky uhlí. A ten sbor trvá no mnoho let. Ten kamarád, kterého si pozval, ten už dlouho nežije. 16. Vidíte to, jak utíká. A po letech jsme dostali zprávu z hůry, že neboští kamarád tamhle Standy Hulák už se na to nemohl dívat. Vy ty kýble koupíte, vy. A my vám tady něco předáme, teď. Jo, jo, jo. Koupíte tady 2 kýble. Co mi děláte? Standa. Jaké chcej? Alojza. Ale nemáte Huláka, ještě psaní. Nechomu. Říkal, já už se na to nemůžu dívat. Jo, ten Hulák brečí nahoře. Řečni si to. Jo, počkej. To je Hulák. A co jsem řekl? To je Hulák. Do piči, jo. A podívej se na něj. Z nebe, jak sype uhlí. Hulák, on čumí do piči. Ten hubenější, ne? Ty vole, já možná. A ty říkáš hospody. A ty asi dneska nepoleseš. Aspoň se vyváříš, Lojzi. Tak hoši, už toho nechte. Tady to máte, vyřízený. Kolik ty lidi hodnou? Je to dobrý. Hele, aspoň je vyřešen. Já jsem ochotný mít to tohle domů až dovést. No, to budeš muset asi, no. Stejně to neseš.
tento skvělý den byl zakončen smírem, zapit studeným pivem a zpěvem za doprovodu kytar.